Dobrý den, vítám vás v technologické části naší polytechnické učebny. Hned po příchodu vám bude jasné, že tato část učebny je vybavena těmi nejmodernějšími pomůckami, přístroji a dalšími vychytávkami. Musím zmínit moderní 3D tiskárny, kde jsme schopni z žáky navrhnout a následně i vytisknout daný objekt. Dále disponujeme například řezacím plotrem, kde z žáky vyrábíme vlastní samolepky nebo potisky. Vyrobené potisky jsme potom schopni například nažehlit na mikinu nebo na tričko. V naší učebně si přijdou na své žákyně. Máme zde plně automatický vyšívací stroj, který je ovládaný počítačem. V neposlední řadě je naše učebna vybavena spoustou robotických stavebnic. Naši žáci se setkávají se stavebnicemi již ve školní družině a ty nejpokročilejší používají i v 9. ročníku. Chloubou naší učebny je gravírovací laser. S jeho pomocí žáci vytvářejí výrobky, které jsou opravdu kvalitní a na profesionální úrovni. Ať už chcete postavit robota, vyříznout samolepku na auto, vytisknout vázu na květinu, nebo například vypálit jmenovku, tak to je u nás možné.